Well, this was weird. Kroky vpravo. Dobro. Jo. Fuck, dobro. Let's go. Tam ještě. Jo. Nevidím pořádně. Prava. Za stromkem. Vozím frak. Dead. Nevím, jestli ji nezvedl, ale ne, dobré. Podívat, jestli tam je někdo mrtvý. Nice, ty vole. Říkám, kurva, kroky vpravo? A zvlášť tam vidím, jak střelí a po tobě. Jo, je v tom bílém domku. Okay. Etka. Tam ještě jeden. Jo. Nic. Díře. Druhý byl za ním někde venku. Brokovka. Máme o čím zapalit. Běží doprava. Yep. Zpomně nula, oči sakra. Počkej, jo. Já ho můžu zapalit. Zapalit. To díze. Na druhé straně. To. Jo, tu je. Ne, to není. Tu. Jo. Dobre. Už není třeba očividně. Tak. Kroky vpravo. Kroky, jo. Spole. Jeden hit. Věž. Doleva věži. Ty vole, nevidím. Shit, ještě dva. Lečím se. Jo, viděl jsem tě. Fuck me. Musím dvě šipky dolů někdo. Je tam vpravo. U stromu sklečil bílá košilka. Ten mě dal, no. Ve vyskoku. Idiot jsem.
nechal už, tyjo. Dneska mají dvě šipky dolů, až akurát si 100% všechny, tyjo, vždycky. Jsem to asi bugl. Mohl to, ne? Ne. Tak. Jsem ho zrovna viděl, když začali časovat. To byl zase úplně někdo jiný, že? To byl ten tady tenhle, no, ten první. A nevím, jestli zvedl toho druhého kamoše, jsem se pojel na tu cestu. To je on. Ach, nezvedni. Jo. To fuck this shit. Čím vole, by mě trefil úplně unbelievable. Bývá košilka zajebaná. To by už tak dopadne, jo? Jsem vůbec nevěděl, kde je, bez krytu. Fuck, byl zas kurva kdo? Nevím. Možná. To se stihli zvednout. Je tam vpravo, běží doprava. Doleva. Za stromy úplně. Nic. Na cestě někde je blízko. A jo, přímo u mě. Ani hit, nice. Baraček. Dead. Ty vole, byl tady. Šli mi na boje do apotu. Do mozinu. Byl to někdo jiný, má Sparks, má Suzy tam. Dík. Převím. Jiné tým, no. Jesus Christ. Tady je mozin, jestli asi nechceš. Ano. Ještě tam budou někdo klaté řeky, děvky. Sorry, nemohl trefit, vole. Ani hit, ty vole. On se čumil na tebe někde úplně do prdele a furt se neotačil. Neotačil se. Čiže tak, já jsem myslel, že za domkem on byl úplně vlevo ode mě tam na cestě. Nejste v prdli teďka, no. Ta bílá košilka se tam tady s někým přestřeloval. Právě, no. Which is fucking golden, no. V domku. Děvky. Já děkuji. Kennel, frau. Už, ano. Jo, je tam. A u kennelu tež nějaká hlava, jo. Fuck me. Oba dva doprava. Jo, pojďme střílet přes tu vodu. Hit. Doleva za baráček jeden. Phantom. Za stromem. Tam nevidím za baráčkem. Hit, Phantom, běží doleva. Jo.
Druhá za ním. Hit. A Springfield nebo něco, ten Phantom. Hit. Hit Edka. A ještě jsem dostal, dobré. Vybírám jí prd celkem. Je tam u ní. Bílý barák. Jo. Hit z vedlí, z vedlí. Za bílým barakem. Bílém baraku. Hit, Phantom. Hit. Zleva už tři další potom. Shit. Beru vám. Loďce. Někdo umřel. Baraku mi střílí furt. Hit. Nice. Jo. To tam. Doleva. Doprava. Doleva běž. Jo. Dvě zelené trička. Ne, pojď. Ach jo. Běželi kolmo od nás, nebo přímo čaře. Headshot, of course. Dal jsem jí tež? Asi ne, že? Neslyšel jsem. Tak asi, no. Nice. Někdo je, ty vole. Jsou mrtvé, nebo? Nevím, jedna. Zvedlí. Na poli v nějaké malečka, nevím, jestli to je ten stejný tým. Byla v tom poli, no. Běží pryč asi. Tak jsme ji zapali, jestli tady leží. Ne, je tam. Hit. Fuck. Hit. Hit. Můžeme, že udělám melečko. Co ta druhá? Je tu někde? Ne. Nevím. Nevidím. Ona byla v tom kuřičném poli. Tady.